a dneska budu dělat jedno video, který se jmenuje Vy. Moje instagramoví fanoušci budou vybírat moje školní potřeby. A můžeme začít. Teď už jsme v nákupním centru a půjdeme nakupovat ty školní věci. My se podíváme, co mají a udělám ty polls na to. Jdeme se podívat, co jste si vybrali, aby se mohla jít nakupovat. Vrátili jsme se zpátky a jdeme vám ukázat všechny ty věci, které jste si vybrali. První poll byl, že jste si vybrali můj penál. Byl tedy jeden takovej s kaktusama a jeden takovej s plameňákama. A mně se víc líbil ten s těma plameňákama, protože víte, jak miluju plameňáky. Ten je úplně nádherný. Je takový bílej s černýma proužkama a jsou tam tedy takový plameňáci, který jsou růžový a kolem toho je taková tyrkysová a jsou tam taky tyrkysové větve a tady je takový tyrkysový a já ho úplně zbožňuju. A takhle vypadá vevnitř. Mně úplně nejvíc vyhovují takový ty penály, že tady můžeš si narvat všechny věci. Potom tady vidíš úplně krásně, co máš. A tady si dám pravítko. A tady je malá kapsička, kde si můžu dát třeba ořezávátka a gumy. Další je, co bude moje taštička, kde si budu dávat jídlo. Taková jedna s lamou, nebo vybrali jste si to, co jsem chtěla. Říká, oh yeah, srdíčka, pop, wow, má tam jít do pusu a prostě korunku a sluneční brýle. A tady si můžu dát všechny moje snacks. Tady třeba láhev a banán, sandwich. Tady ta taška je termotaška a vydrží vám buď studený, buď teplý jídlo. A taky má tady takovou hezkou kapsičku. Další je taková taštička, kde jste hlasovali. Byla tam taková modrá, která říkala hello, která se mi líbila nějak víc, já nevím proč, ale obě se mi líbily skoro na stejno. A potom taková růžová, která je tady průzpětná. Můžete se podívat. Takhle. A jsou tady hvězdičky, ono to tady jako jde takhle, ono to cestuje. A jsou tam planety, jedna duha, která říká Lucky a různý tam nápisy. A vevnitř si třeba budu dávat fixky, pastelky, věci, které budu potřebovat na výtvarnou výhodu. Vybrali jste mi i tušky, tam byly takový mechanický nebo ty normální a mně se víc líbí mechanicky, který jste si tedy vybrali. Rozhodli jste o mojí láhvi a byla tam taková tyrkysová a zelená s plameňákama, která se mě o hodně víc líbila. A nebo taková s ananasama, kterou jste vybrali. Takhle vypadá. A jako není špatná, více mi líbila ta s těma plameňákama. Můžete to i tady vidět. Ale vybrali jste tady tu, která je docela fajn. Vybrali jste mi performátor, takový děrkovač, který ti dělá kytky nebo různé věcičky na papír. No. A to prostě potřebuju každý den ve škole. A buď jste si mohli vybrat ten kytičkový, buď ten hvězdičkový. Mně se o hodně víc líbil ten hvězdičkový, ale chcete kytičkový? To mě nevadí. Další věc je takový kancelářský sponky. Já nevím moc, jak se to říká. A byly tam takový, který byly růžový se srdíčkama, nebo takový kaktusový. A mně se o hodně víc líbily ty růžový s kytičkama. A taky víte, jak nesnáším zelenou. A tady ta barva je do zelená taková. A jste si vybrali ty kaktusy, jako nejsou špatný. Další věcička je pravítko, takový kočko.
kočičkovaný. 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 Je to taková kočička, která má strašně dlouhý tělo. A říká to, tady má jako číslice, je růžová. A vybrali jste si, mohli jste si vybrat buď tu černou, buď tu růžovou. A prostě se vám víc líbila ta růžová. A tady jí mám. A mně se taky o hodně víc líbila ta růžová. Jdeme na sešity. Ten první, co jste si vybrali, je tady ten s tou zebrou. Já ho úplně miluju, je hodně hezčí než ten fialový. A je úplně bezva. Je taková zebra, která má trochu tady, jsou takové lístečky a štítičky a vzadu je hodně zebra. Zde máme druhý sešit, který je podobný k tomu lunchboxu, jak jste si vybrali. Je strašně hezky. Jeden takový spirál a byl tam buď takovej s mořskou panou, buď tady ten a mně se víc líbil. Tady ten říká free hugs a má kaktusy a vzadu je to takový plný kaktusů a srdíček a je to úplná bomba. A jdeme na velký sešity. Měli jste si vybrat mezi dvěma velkýma sešitama, buď tady ten, nebo takovej, který byl podobný tady tomu, úplně stejný. A mně se víc líbil ten další, protože by se měl takový theme víc, ale vybrali jste si tady ten, který říká Rainbows to follow the cloud. A je to jako takový hezký, ale nevím, mně se nějak strašně moc nelíbí. A takhle vypadá se zase. Session number two, dos. A je takový s jednorožcem, který říká Just believe in your dreams. Mně se víc líbil ten s tím, s tou lamou, on říkal lamst a byl strašně hezký, ale no prostě se vám víc líbil tady ten. Jako poslední jste si měli vybrat ball pens nebo ty dělové propisky. Mně se o hodně víc líbí tyhle, ty jsou úplně, tady jsou takový třpitkový a potom jsou ty gelový a děkuji, že jste si vybrali tady to. Doufám, že se vám líbilo tady to video, nezapomeňte mi zanechat like a taky mi udělat odběr. A napište mi dole v komentářích, jestli už jste si kupovali aktovku. Já ještě ne. To prvé vyjde v jednom videu, který bude haul s mojima školníma věcma number 2. A tam budou věci, které si ještě dokoupím a moje aktovka. Tak čau, do příštího videa.